Náš odboj je vysoká hra, protože jde o bytí a nebytí nejen nás, vojáků, ale celého národa. Naším bojem tvoříme historii naší vlasti a podle toho, jak se budeme chovat a jaký výsledek ukážeme, budou nás potomci chválit anebo zatracovat. A nejen naši potomci, ale celý svět. Ještě nedávno žili někteří z tisíců vojáků povstalecké armády, kterým byl nad ránem 28. října 1944 určen poslední rozkaz velitele povstalecké armády generála Rudolfa Vísta. Obsahoval i tato slova a vydán byl na Donovalech v situaci, kdy Němci předchozího dne obsadili Banskou Bystrici a povstání bylo vojensky poraženo. Současně vydal výst instrukce, aby jednotky přešly na partizánské formy boje. Mnohem později, v dobách normalizace, bylo možné si v pětidílných dějinách slovenského národního povstání či jiné oficiální historiografii přečíst, že výst tímto posledním rozkazem rozpustil armádu, její příslušníky zbavil přísahy a v podstatě nechal na jejich rozhodnutí, zda chtějí či nechtějí dále bojovat. Tento historicky nepravdivý údaj byl ukázkou zneužití historie ideologií a součásti několikrát v obměnách aktualizované účelové legendy, že inspirátorkou a vedoucí silou protinacistického slovenského národního povstání byla komunistická strana. Legenda sloužila ke glorifikaci příslušníků jedné politické strany a ostatní účastníky dějů stavila do sekundární role nebo i do postavení sabotérů agentů a po případě zrádců. Tím mimo jiné, jakoby z dějin a našeho povědomí, vymizely i jiné tehdy zvažované alternativy řešení těch či o něch otázek, než jaké se potom skutečně prosadily. Po listopadu 1989 sice tento černobílý pohled na neuralgický bod moderních slovenských dějin zmizel ale vákuum využili převážně exiloví slovenští historici a vystoupili s diametrálně odlišnou koncepcí výkladu slovenského národního povstání. Nejednalo se prý o odmítnutí tehdejšího autoritativního režimu, ale odboj podle nich představoval zradu na národních zájmech Slovenska a povstání označují za protistátní puč, zorganizovaný Čecho, žido a Čechoslováky. Uměle a násilně vyvolené povstání, tvrdí také, se hlásilo k Československé republice a tím i k rozbití vlastního státu, tedy Slovenské republiky z let 1939 až 1945. A v tomto duchu se ptají: Bylo slovenské národní povstání vůbec z vojenského a politického hlediska potřebné? Bylo slovenské a bylo to vůbec povstání? Objektivní historiografie neodsuzuje samotný vznik Slovenské republiky v březnu 1939 ani její další existenci, ale kriticky hodnotí její autoritativní režim s fašistickými prvky a bezpříkladnou kolaboraci s nacistickým Německem až do úplné agónie této republiky. Její čelní představitelé nedokázali najít žádné alternativy záchrany státu, ignorovali všechny nejdůležitější politické a vojenské události v Evropě, které rozhodly o poválečném uspořádání i o osudu Slovenska. Slovenská republika byla mezinárodně vnímána jako výtvor Hitlera, jako vazalský státní útvar, který první vstoupil do války proti spojencům po boku Hitlera a nastolil politický režim, který byl v rozporu s proklamovanými cíly proti hitlerovské koalice. Jedním z těchto cílů bylo i obnovení Československa a jeho nesplnění by vlastně znamenalo dodatečně sankcionovat Hitlerovu agresi. Z tohoto aspektu slovenský antifašistický odboj šel a nemohl nejít proti slovenskému státu. Jeho povalení bylo tudíž logickým vedlejším produktem antifašistického zápasu, stejně jako byl jeho vznik v březnu 1939 vedlejším produktem nacistické agrese a destrukce Československé republiky. Přitom je nutné připomenout, že antifašistickému odboji a slovenskému národnímu povstání nešlo o a priori negaci slovenské státnosti, ale o její obnovení na demokratických základech a v rámci Československé republiky. Že se tento záměr nepodařilo uskutečnit podle původních představ, však rozhodně nezavinil odboj. Všechny skupiny, které připravovaly povstání, museli skutečnost s obnovením Československa respektovat a výsledkem byl kompromis v podobě nové definice československé státnosti, vyjádřený ve formuli rovný s rovným. Na jednom krajním pólu názorů byla představa komunistů o sovětském Slovensku. Na druhém pólu byly skupiny, které chtěly jednoduchou restituci předválečného a nebo dokonce předměchovského stavu, včetně československého národa. Výsledek kompromisu nebyl matematický střed, ale takové řešení, které bylo mezinárodně průchodné a na jakém se mohli všichni účastníci dohodnout. Právě národnostní a státoprávní otázka představovala v bludišti problémů slovenského národního povstání jeden z kardinálních problémů. Tím dalším byly rozdílné představy o budoucím politickém systému, který měl nahradit ľudácký režim. V občanském odboji zpočátku panovala určitá bezradnost, ale konečný cíl byl jasný. Návrat k parlamentní demokracii Meziválečné republiky. Komunistický či levicový odboj měl hned od začátku o svých cílech konkrétní představy, které se však dost často měnily a přizpůsobovaly aktuální politické situaci a zejména směrnicím kominterny. Není snadné přitom odlišit, co v zachovaných dokumentech bylo výrazem domácích potřeb, co v nich bylo importem z Moskvy a co třeba jen projevem taktiky a dočasných kompromisů. Všechny tyto skutečnosti je nutné vzít v úvahu a není je možné násilně aktualizovat, například dobové heslo o sovětském Slovensku. Tak se totiž vytváří falešná teze, že právě protifašistický odboj umožnil o několik let později nástup komunistického režimu a sovětského hegemonismu. Paradoxem je, že je to vlastně opakování účelové teze o vedoucí úloze komunistické strany v odboji a v povstání. Jestliže měla tato teze 40 let potvrzovat legitimitu monopolu moci pro jednu státostranu, nyní má při argumentaci jiných zpochybnit a zdiskreditovat protifašistické hnutí na Slovensku. Přitom je skutečností, že i v komunistickém odboji na Slovensku přes tvrdý centralismus a stranickou disciplínu se rodily představy a plány, které odboj chápali nejen jako účelový předstupeň socialistické revoluce, ale v první řadě jako široký protifašistický demokratický zápas. Potvrzují to některé programové dokumenty, ale zejména vznik ilegální Slovenské národní rady, vytvořené v září 1943, a paritně složené z komunistů a bývalých agrárníků. Na sklonku roku 1943 se cíle slovenské protifašistické rezistence jejím hlavním určícím proudu, který se vytvořil kolem ilegální slovenské národní rady, promítli do vzniku základního programového dokumentu – Vánoční dohody. Byla podepsána v prosinci 1943 a cílem ozbrojeného boje bylo obnovení Československé republiky s výraznými změnami v oblasti státoprávního postavení Slovenska, jakož i v její vnitřní a zahraniční politice ve srovnání s předměchovskými poměry. Všechny odbojové síly, bez ohledu na své předcházející představy, se postupně k tomuto programu přidali, pokud zamýšleli se hrát v protifašistické rezistenci nějakou vážnější roli. Sjednocování odboje se samozřejmě neobešlo bez kompetenčních, názorových a osobních sporů a intik. Zdalekané vždy se hrálo pouze otevřenými kartami. Vždy šlo o mocenské pozice v budoucím obnoveném státě a v povstaleckém spektru se sešli výrazně rozdílní aktéři konzervativní Čechoslováci i slovenští nacionalisté, stoupenci parlamentní demokracie i sovětské moci, obdivovatelé západu i východu, katolíci i evangelíci, židé i ateisté, včerejší kolaboranti i političtí vězni. Jejich spojovacím, i když někdy trochu úzkým mostem, byla společná myšlenka boje proti nacistické totalitě. Téměř každý měl přitom svou vizi budoucnosti a nehodlal se jí vzdát. Jejich následné spojení, ať už v Slovenské národní radě, v národních výborech nebo v ozbrojených orgánech, zataně nelze nazvat manželstvím zrozumu, neboť to se, aspoň podle představ účastníků, uzavírá na věky. V tomto případě byla dočasnost takového spojení zakódována již v tom, že účastníci měli programy, které se vylučovaly. Vždyť někdejší agrárníci se spojili s komunisty, ale třeba také stoupenci čechoslovaky s těmi, pro něž byla Slovenská republika realitou již by se neradi vzdávali. To, co vypadalo jako nějaká politická perverzita, byl ve skutečnosti historický kompromis, jaký byl v odboji uzavírán i v jiných evropských zemích. Ve Francii či v Itálii. Zatímco však tam, kde byla po válce parlamentní demokracie obnovena, byl takový kompromis uznáván a často ulehčoval překonávání i dalších politických krizí, u nás, kde po únorový režim násilně a falešně stotožnil antifašismus s komunismem, byla tato zkušenost překrytá a zdevalvovaná. Od konce dubna 1944 byl vojenským ústředím zpracováván vojenský plán povstání, který nabyl konkrétní podoby 28. června, kdy byl také poslán do Londýna. Od začátku byly stanoveny dvě varianty začátku ozbrojeného vystoupení. Ta první předpokládala dosažení dohody se sovětským velením o optimálním termínu pro zahájení akce koordinované s postupem sovětských vojsk. V druhém případě neměl být brán zřetel na stav příprav a povstání mělo začít, jakmile by Němci přikročili k okupaci Slovenska. Jak už to v dějinách bývá, ovšem nakonec rozhodla reálná situace a nikoli projekty generálů. Dílem se o to zasloužily sabotážní a jiné akce partizánů v různých částech Slovenska, ale především úspěšné povstání v Rumunsku 23. srpna. Slovensko se stalo pro Němce bezprostředním zázemím a nemohli si dovolit nechat ho na starost pouze nespolehlivé slovenské armádě. Když začaly 29. srpna německé jednotky vstupovat na slovenské území, o přípravách povstání přitom Němci nevěděli, vydal Golián smluvený signál k obraně: Heslo: Začněte s vystěhováním. Povstání tedy vypuklo podle druhé, podstatně nejpříznivější varianty. Nestalo se krátkodobou záležitostí, ale místo toho došlo k dlouhodobému obranému boji v obklíčení. Za hlavní údernou vojenskou sílu povstalecké akce byly pokládány dvě dobře vyzbrojené a slušně vycvičené divize o síle asi 25 tisíc mužů, rozmístěné na východním Slovensku a podřízené velení německé skupiny armád Severní Ukrajina. Z mnoha důvodů však tyto divize jako celek do bojů vůbec nezasáhly byly v prvních dnech září bez boje Němci odzbrojeny a pouze jejich zlomek asi tři tisíce vojáků se vyhnul zajetí a přesunul se na povstalecké území. Nicméně v prvních dnech září 1944 vzniklo souvislé povstalecké území zahrnující skoro polovinu Slovenska. Byla na něm proklamována Československá republika a konstituovala se nová slovenská politická reprezentace. Toto území se postupně zmenšovalo, ale přibližně 60 tisíc mužů povstalecké armády a přes 10 tisíc partizánů drželo skoro dva měsíce souvislou obranou frontu proti německým jednotkám vyslaným pacifikovat Slovensko. Ozbrojené síly Slovenského národního povstání vázaly v průběhu těchto bojů 48 až 50 tisíc nepřátelských vojáků, kteří tak nemohli být nasazeni na německo-sovětské frontě. Během slovenského národního povstání působily na území Slovenska vojenské mise spojenců, sovětská, americká i britská. Již 7. září uznali američané zvláštní deklarací povstalecké ozbrojené síly, včetně partizánů, za spojeneckou armádu se všemi právními náležitostmi. Později tak učinil i sovětský svaz a posléze i Velká Británie. Slovenské národní povstání nebylo lokální záležitostí, ale součástí války, v níž šlo o existenci evropské civilizace. Je zřejmé, že vojensky nesehrálo takovou úlohu jako například povstání v Rumunsku, ale jeho význam byl hlavně politický. Splnilo svůj nejdůležitější cíl a zařadilo Slovensko do evropské protinacistické fronty. Vrátilo ho mezi demokratické země světa a do velké míry smilo hanbu za vytrvalou kolaboraci ľudácké politické garnitury s hitlerovským nacismem. Svým obsahem se slovenské národní povstání zařadilo do širokého kontextu evropského hnutí odporu a na mezinárodní scéně skončil pohled na tuto zemi jako na německého vazala. Právě v tom spočívá hlavní přínos povstaleckého vystoupení Slováků a Slovenské národní povstání se právem stalo jedním z nejvýznamnějších úseků jejich moderních dějin. Bez ohledu na další, nejednou pohnuté i tragické osudy účastníků i cílů Slovenského národního povstání.